Dobrý den, dámy a pánové. Nyní se vydáváme na takzvanou Rešovskou skálu. Je to odsud tak 3 kilometry. Ovšem, úvod jsme se rozhodli natočit už tady, protože, jak vidíte, máme tady krásnou říčku. Býval tady vodopád, ovšem asi je málo vody, nebo to někde něco trošku přehradilo, tudíž není to takové krásné, jaké to bývávalo, ale aspoň trošku pokročit se můžete a dále se uvidíme, až dojdeme na samotnou skálu. Loučím se. Výpravy. Jak vidíte, tady máte nějaké nástěnky a my se pro vás budeme pokoušet vylézt co nejvíce, abychom viděli nějaký krásný výhled na téhle Rabštejnské skále a uvidíme, kam až se dokážeme vyšplhat. Jdeme. Nějaký řetěz. Předpokládám, že nám má pomoci nějakému vyšplhání někam, tak to zkusíme. Dobře. Tady máme nějakou jeskyni, mám pocit, tady dolů. Ne, není to jeskyně, tady je průchod, ale je to zajímavý. Uvidíme. Tak polez kolego. Na zem. Myslím, že teď na kolegu. Tak za pomocí tady řetězu na zemé. Předávám.
už nechybí moc. Aha, tak tamhle to je náš druhý cíl. Ale první cíl. Mám pocit, že jsme úspěšně zdolali. Vyšší, ale. Já myslím, že to bude dost první. A jsme tady. Dva. Ty lost. Lost. Tak jsme tady, dámy a pánové. Na jednom z vrcholků těhle mohutných skal. Nebyla to žádná sranda. Ale výhled nám za to určitě stojí. Naše další pouť bude slez dolů a vylézt na druhou horu. To nás ještě taky počeká jako dlouhá cesta, ale zatím se na chvilku ukempujeme tady, dáme si pár tyčinek a uvidíme se při dalším šplhání. Tamhle vzadu se nám právě naskytla úplně úžasná podívaná, když tady dojdeme nakonec. Tak tamhle vzadu jde vidět ta vodní inverze. Ten vzduch se tam sráží, vytváří takovou nádhernou krajinu. Ty hory jsou do toho úplně ponořený a vypadá to strašně krásně. Je to něco úžasného. Máme všechno, kapitáne. Řekl bych, že ano všechno. Dobře. Tam na... Jsi jistý? Jo. Ještě mu. Tu lesem a pokusíme se rozplhat lesem na druhou skálu. Končíme. Tak je končíme.
Jak vás uvedl do obrazu, tak na tomhle místě nejenom, že se nachází skála, ale je tady i zřícenina malého hradečku Rapštejn, kde vlastně vládl císař Frantolomej V, který tady měl takovou svou baštu. Říká se, že se tady těžilo železo, že tady byly železné rudy, které už jsou všem vykopané, a na začátku 19. století vlastně tady proběhla stoletá válka, která vlastně kvůli té stoleté válce tenhle hrad jako kdyby padl, rozpadl se, a teď už tady vidíme jenom ruiny, takže se můžete podívat po chodce, ale nemusíme jít dál. Tady takový malý žebříček, aby se tady napomohlo turistům, což mi přijde jako krásná věc, vidíš, jak se tam podívat. Dámy a pánové, tohle byla těžká výprava, ale když se podíváte na tuhle inverzi, tak kdybych si díval do moře mraků, které jsou prostě na zemi, je to fakt úžasné, je to... Upřímně musím říct, že nějakou takovou krásu jsem na životě neviděl, fakt jako... Nemám slov. Na tomhle místě tohle video ukončím. Budu si tady ještě nějakou chvíli kochat, pak musíme běžet zpátky, protože za chvilku zapadne slunce a... Umřeme tady, takže ještě se chvíli budu kochat a s vámi se tady loučím a doporučuji sem jít, protože věřím, že i bez té inverze to je krásné, ale s touhle inverzí to je nepopsatelný okamžik. Tak se mějte.